Vadí vám, co se děje v české politice? Chcete se aktivně zapojit a nevíte jak? Nyní máte příležitost. Na podzim se konají volby. Na jejich férový průběh dohlíží ve volebních místnostech ve vašem městě nebo ve vaší obci okrsková volební komise. Členy této komise mohou nominovat všechny kandidující politické strany. A proto i my Piráti hledáme poctivé lidi, kteří nás budou v této komisi reprezentovat. Dohlédněte spolu s námi na spravedlivý průběh voleb. A jak na to? Je to velice jednoduché. Zaregistrujte se na internetových stránkách ovk.pirati.cz a naše pirátky a piráti se vám ozvou a vše potřebné vám vysvětlí. Za vaši práci v komisi vám náleží odměna. Děkujeme a těšíme se na vás nejen ve volební komisi, ale i u voleb.